Pro Kristova, no, co to se mnou vyvádíte? Dejte, moment, já nechte toho, puste mě. Mně se hned zdálo, že vy jste takovej nějakej divnej. Co jste to říkal? Tak to mám být jako já. No. Já vás varuju, nechte si toho. A kdo jiný než vy nějakej divnej? Tak panstvo, to je konec. Autobuse já odmítáme jet. Tohle si nenecháme líbit. To je dobrý. Jo, fajn. A já si to mám nechat líbit, jo? Za hodinu začíná představení. Čeká na nás půl městečka. No teda tohle, že jsme nejeli včera vlakem. A nebo skotským povozem, to by bylo nejlepší. Co to je skotským povozem? To je jako sukník nebo jak? Ne, to je prosím pěkně jako hovězím povozem. S volem, s kravičkama nebo s bejkem. To mám být jako já? Stopovat! Všichni stopovat! Stopovat? Co to má jako znamenat? To myslíte vážně? No, co nám zbývá? Když ten než to opraví, to tu budeme ještě zítra. Stop! No, nevadí. Tak, muži, všichni muži, sem se vejde celý orchestr. Halo! No, tak dobře, tak tedy balet. Ale děvčata, holčičky moje, ať se vám nic nestane. Dávej pozor na moje holčičky! Za hodinu v divadle! Kde vybouchne geniální technika, kde se smůla lepí jako tér, kde čas dupe na nervy jak utíká, tam se pozná, co je manažer. Kde se ranec trablů sypat začíná, kde se malér plíží jako had, malověrný složí ruce do klína, já začínám organizovat. Nejede to, no tak hop, palec tyč a chyť si stop. Ty si stoupni k pangejtu a na auta si mávej tu, vy si jděte pěkně k místu, kde stoupnete traktoristu. Vy kobylu umeze, ta vás taky doveze. Doma žlak a u ní palec stopy, třeba parní válec, Mercedes u nebo gaz, hlavně když tam budem včas. Yeah. Kde se zadřou písty z motoru dedým, kde jsou svíčky černé jako tuš, když se musí dojet, ale není čím, projevím se vždycky jako muž. Tam, kde všechny naděje už uplavou a kde průšvih krouží jako sup, po poženu šedou kůru mozkovou, ty řeším ten problém na to šup. Nejede to, no tak hop, palec tyč a chyť si stop. Ty si stoupni k pangejtu a na auta si mávej tu, sejděte pěkně k místu, kde stopnete traktoristu. Ty kobylu umeze, ta vás taky doveze. Doma žlaň a u ní palec stopni, třeba parní válec, Mercedesku nebo gaz, hlavně když tam budem včas. No, máme to za sebou. Šlo to jako po másle, lidi si holt umělců ještě vážej. No jo, ale co bude s náma? Teď mi to zas dochází, za to za všechno můžete vy. No tak, už opravujete. Zrovna se na to koukám. Hlejte, nehoňte mě tak. Nehoňte. No, vy jste dobrý, za hodinu začíná představení, já nevím, kde mám lidi, nevím, co se všechno může stát, nevím, kde mi hlava stojí. Ale klid, šéfe, jenom klid. Šéfe, jo, to je ono, správně, já to tady taky šéfuju, vám je to jedno.
ale já tam taky musím být, beze mě to představení nemůže začít, chápete? To víte, že chápu. Cháp, no tak dělejte něco. To bude nějaká maličko. Vidíte. Krucinál, fagot. No tak kdybyste sem nelez, tak se vám to nestane.
každou cenu cvá. Čím víc tě já ocením. Já bych do toho kop, do něj. Já bych do toho kopnul, čeče. Tohle je práce. Podržte to, vemte si to ven. Ačkejte, já musím se dostat tak kýven, Herbot. Tohle vypadá, že teče brzdová kapalina. Určitě k tomu není to brzdová kapalina, tohle je. No to já nevím, co? To jak já tomu, to já nevím. Prosím vás. Ajde mě, podržte tu klikovku. Pozor, pozor, mě utíká ten filtr. A díky nic není. No, co by bylo taky. Akorát koukám, jestli není moc krát zalomená. Víckrát, než má být. To já nevím. Helejte, víte co? Já jsem měl s nima, já si taky něco stopnu. No to si tady nestopnete. Vy tady budete se mnou. Vy jste taky zodpovědný za mě. A vy tady budete do té doby, dokud vás budu potřebovat. A já vás budu potřebovat, dokud tady budu. No, vidíte. A je to, půlku práce máme za sebou. Teď to tam musíme zase ale dát zpátky všecko, zase zdravě, jestli si pamatujete, kam to patří. Já. No co já? No, pamatujete nebo ne? Prosím vás, no takováhle hromada železa, to se nemůže nikdy podařit. Ale ochu, to se podařily jiné věci. Jen to nechte na mě. Já se vám taky nepletu do toho vašeho mana, mana. Mana. Ve vašich letech, nechte to, radši mi podávejte, a vůbec víte, kde máte svý lidi. To bohužel nevím. No, vidíte. Já vlezu dolů a budete podávat. Ale prosím vás. Dejte mi to. Nik, vy jste úplnej. Vy jste hazardér. Jít s váma do tyhletý opravy. Tak příteli, to si vyprošuju. Na takovýhle slova já jsem velice citlivý. Velice citlivý. Prosím vás, to je úplný šílenství tohleto. Víte, co to je? To je kaskadérství! Barvy Praha seděly, koně se mi splašily, pryč mi zruky vylít. Barvy Praha se byly, co já doma řeknu, když tu sebou seknu, svoje stům stáji, že je závod háji. Na zemi válí, má si říct, že je to správný.
vyhráti, se mnou nelze počítat, letím vzduchem, už je to marný, už se zase spát. Já jsem krutý DJ a soutěže mám rád. Letím vzduchem, už je to marný, už se zase spát. Trenér říká, hochu, je to vážný, vyhraj a pak budu ten noc oslavný. Já jsem krutý DJ a soutěže mám rád. To jenom položil. A co? Ale takovej šroubek. Tady. To není šroubek, to je šroubovák tohle. No tak já ne šroubek, no to ne to. To je šroub. Tadyhle. Ukažte. No. Jo jo, to je on, ho to měl jsem. No. No, člověče. Máte rozum? No, to bylo pořád vy a teď tady blbnete jak malý kluk. Pokejte to najít. Jinak nepojedeme dál. Jo. Už běžím. Nemám brýle. Dělejte, já se tady válím nevolí. Nemám brýle, já to tady jak sám vím. Tak, sláva, hotovo. Hotovo, no. Poslední šroubek. Už je taky spousta hodin. Děkuju. Člověče, vy jste ohromnej pomocník. Poslíšte, nechtěl byste ke mně za parťáka? Ne, ani ne. Já mám hrozně málo času. No jo, no tak. Tak byste nechal toho skákání okolo těch hvězdiček. Prosím vás, opak to je vůbec práce pro chlapa, takovýhle chlap jako hora, vidět to ostuda, pořád jste bílej košilce v kravatě, vypadáte jak nějaký lehkoživka. Tohle to je práce, ne? Co říkáte? To vidím. Jsem jak prase. Tady je to. Za 3 minuty začínáme, když tak mi dosvědčíte, jak to všechno bylo, jo? No víte, že vám dosvědčím, jak jste mi celou dobu lesl na nervy. Člověče, viděl za vás, dostanu infarkt. Opravdu jste nikoho neviděl? Ne, neviděl, šéfe. Ale že je tady lidí, co? To je konec. Je narváno a já jsem tu sám. To je trapas. A sapíme a citrón ten je kyselý. To aby všichni věděli, že život vždycky buď jak buď. A jo, a jednu chuť. Tak ho užívejte s radostí a od vás výjde pohostí. Někdy láskou, někdy zlobou, někdy s měsícem. Oh, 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 so hopefully.
Něco